nám rozkazovat přece nějaký cizák. Český lev už toho musel dost přečkat. Teď za ním stojí celá výsmečka. V každém z nás koluje česká krev. Lev koluje za čest, kde slyšet jeho řev. V každém z nás pije srdce českého lva. No tak vstaň a pojď se rvát. Lví srdce bije, je slyšet celou zemí. Probuďte se a nebuďte jak hluchoněmí. Lví srdce bije, je slyšet celou zemí. Cítím českou odvahu a davu vření. Tvoje srdce je svobodné. Následuj ho. The agent they murdered. You knew him? He was a friend of mine. Sorry for your loss. I could say it comes with a job, but it doesn't get any easier. No, it doesn't. Guess you've been down here a while. I've been living as Karen Bowman, international aid worker, for just about 5 years. Means living rough, but as a cover, it gets me out and about. At least it comes with a chopper. How'd you get in country? I flew in business class from Manaus. Hey, I'm refreshed and ready for work, right? I just hitched rides from Barranco, Peru. How about you? I got on board a bus in Huy, Argentina, and drank all the way to Villazón. Nobody wants to deal with a drunk on the bus. That explains why you smell like ass. I've heard rumors about you guys. I was a rookie field officer in Moscow when the coup went down. There was talk you were involved? Must have been someone else. We were never there. It's not every day you get to meet an urban legend in the flesh. You should tell that to my kid. Maybe he'd listen when I tell him to take the trash out. Is it hard being someone who doesn't officially exist? You tell me, Karen Bowman, international aid worker. I'm sure you've seen the horrible, fucked up shit humans are capable of when there are zero repercussions. But let me tell you right now, no matter how you compartmentalize, how you desensitize, you can't prepare for El Sueño. He's got a religious streak that rates pretty close to delusional. He's taken vows of poverty, chastity. If he's not in it for the chocha or the money, he's in it for the power. This joint task force is CIA, DEA, and JSOC. I'm your resident spook for this ride. Welcome to Operation Kingslayer. Our briefing said there'd be a contingent of locals. The Qatar is 26. They're a group of rebels who've been giving Unidad and Santa Blanca some resistance. We'll meet their leader, Pak Qatari, soon as we touch down. Bolivians have a long history of hating us Yankees, but this time, let's hope the enemy of my enemy will be my friend. But don't turn your back on him. I'm not going to. Soldiers, this is the help you promised, that Sandoval promised. A single Yankee died, so you send a handful of soldiers. Hundreds of Bolivians have died from Santa Blanca's bullets. Where will my hundreds of soldiers come from? As Americans, we aren't here, remember? These soldiers are the best covert ops team our country has to offer.
With their help, you won't need hundreds of soldiers. Are you familiar with the word Huber, Senora Bowman? Meet Pak Atari, leader of the resistance group Kataris 26. We will be working with the rebels to destabilize Santa Blanca's organization. They've been fighting Santa Blanca and corrupt Bolivian officials for nearly 6 years now. We'll need to coordinate targets. There's no time for this. We have information on Amaru's whereabouts. Amaru? You found him? Amaru is one of the founders of the Kataris 26. More than that, her group is founded on his ideas. Without his theories of an agrarian proletariat, there would be no organized resistance against Santa Blanca and the corruption in our government. Amaru must be saved. If you were to assist my people, it would do much to earn my confidence. Where is he? We do not know exactly. We know he is in this province and that there is a Santa Blanca lieutenant who knows where he is. I'll put a call into the activity, see if they can dig more intel out of the airwaves. Start looking for that lieutenant and keep me informed of everything via sat phone. Good hunting. Saving Amaru is important to our cause, Yankee. Make sure you don't kill the Santa Blanca lieutenant before you get the chance to ask him questions. Dámy a pánové, když jsem přemýšlel, co bych mohl natáčet jako další sérii, tak jsem si řekl, proč sakra nenatáčet Ghost Recon Wildlands. Přeci tu hru mám ji koupenou, respektive darovanou od společnosti Nvidia, to není reklama. Dostal jsem ji zdarma k nákupu grafické karty, tak proč bych to nemohl natáčet? Tak, ale v první řadě určitě vítejte u nové řady Let's Playů. Doufám, že se vám to bude líbit. Už jednou jsem natáčel něco podobného, nebo respektive jeden díl, jenom tak na zkoušku, v podstatě kvůli autorským právům a tak podobně. Jak můžete vidět, tak nám tady budou docela rozkecat. Já doufám, že nám to nebude vadit. Tak, tady máme nějaký query, to je rovnou s tlumičem, co máme tady. Tady to je asi bez tlumiče a pak tady máme malou flusačku s tlumičem. OK. OK, v první řadě ale, co musíme udělat je, že já vlezu tady do nastavení, a musíme si tady grafiku trošku stáhnout. Dáme na vysokou, ultra ne. Protože, proč to tady stahuju? Aspoň o jeden bod. Ale můžu toto. Ultra velmi vysoká, takhle. Ať se s tím nepleskáme pořád. Jak můžete vidět, mám 8 GB VRAM. OK, jinak ramky mám 32 samozřejmě, ale potřebuji to stáhnout, protože procesor běžel během toho intra na nějakých 100%, občas skočil na 95, takže tak. Takže dáme použít. OK. Aplikace nového nastavení kvality vegetace. Super. A ještě jednu věc, kterou musíme udělat, a to je zvuk. Protože nechci platit za porušení autorských práv. Zvuková kulisa. Nope. Typ výstupu, hlasitost mikrofonu, týmu, režim citlivosti otevřeného mikrofonu, režim hlasového chatu, rádio, vypnuto. Super, super, super. To jsou věci, které já tady potřebuju. Dáme použít. No a můžeme se do toho vrhnout. Tak, rovnou se do toho vrhneme. Já se podívám tady, jestli... Ještě si to trošku zeslabím. Tak. Ale munici máme, super, můžu si měnit hnedka výstroj. Já jsem řekl, jestli tady mají někde motorku. Ale asi ne. Motorku mám prostě nejradši, víte co, s tím můžete lítat po kopcích hory doly a je to jedno. Ale vypadá to, že nemají. Tak si vezmeme tohle z toho. Uveze nás to všechny, uveze. Tak. Naskočte. Pěkně tam vlezou chlapci, pěkně. No a pomalu pojedeme k našemu cíli. A já bych tady mezi tím řekl nějaké informace ohledně tady té série. Chtěl bych teda natáčet samozřejmě celou příběhovou linku. Nemůžu slíbit, že budu natáčet i všechny vedlejší mise, i když chtěl bych, ale nemůžu to slíbit. Prostě to nejde. Když se tady budu nodit, nepůjde natáčet, tak budu alespoň hrát, že, za kamerou. To je jedna věc, další věc jsem chtěl říct, co jsem to chtěl říct.
Videa budou mít nějakých 30 minut. Pokusím se, aby to nebylo kratší doba, ale aby to bylo opravdu minimálně 30 minut. No a samozřejmě uvidíme, jak se nám bude dařit. No. Tak, zkusíme tam dojet co nejdřív. Proto jsem chtěl tu motorku, že bych to tady prostě odskákal po kopcích. A jinak mimochodem zvolil jsem si ženu, jako že budeme hrát prostě za ženskou, protože radši se dívám na hezkou ženskou prdelku, než na hnusnou posranou prdel chlapa. A tady ta ženská má úplně luxusní prdel, takže jsem přemýšlel i, jak jí dáme batoh, aby jsme prostě na tu prdelku mohli furt koukat. Každopádně byl tam jeden menší batoh a ten byl pěkně hnusný, jo, takže jsme zvolili tohle sto. Tak vystup. Ona ta prdelka tady moc nebude vidět, no, možná v nějakých intrech. Tak, co tady máme za úkol je to, bejt potichý, počkej, jo, takhle se skrčíme, OK. No jo, chlape. Dobré, máme označeno. Tak, projdeme si výcviky, možná to znáte, možná ne, já jsem to už dlouho nehrál, jo. Podržením pravý tlačítko myši a zamíření můžete označit nepřátela jejich obranu, s tiskem Y se používá dron a s tiskem B se používá dalekohled. Dobré. Tohle si to zmákneme. Jinak hru jsem si teda hrál tady za kamerou, ale zabil jsem asi dva bose jenom a já vám to ukážu. Jo, tady jsme teďka my teda, ta mapa je obrovská. Pokud se chcete dostat k resumě, musíte nejdřív zabít dva vybrané šéfy operací, co znamená dva tady z těch čtyřech. A šéfa operací je možné zabít poté, co se postaráte o všechny jeho bose. Jo, což je prostě materiál. A můžete se podívat, kolik je tady prostě těch bosů a já jsem fakt zabil. Jo, ono nám je to stejně neukáže. Takový ty dva sourozence a ještě jednoho namachrovaného cápka prostě, takže tak. No a koukám, nepřátel je tady dost. Chcípni. Objevili nás? Cože? Co říkala? Já nevím, co říkala, něco říkala. Že jsme objevili cíl? Je to možný? Hele, pustíme si drona. Jasně, zaměřte na cíl kvéčkem synchronizovanou střelu. Jo, jasně, to si můžete přečíst, kdo to nezná, já si myslím, že už dneska všichni. Ta hra je totiž 2 roky stará. Ale se nám to nějak lepe, ne, celý. Já se zvednu takhle, ať nás jako nevidí, protože to se mi stalo jednou, že mě viděli a byl to docela průser. Tak, tam máme náš cíl, tady jsou mezi tím nějaký sráči nepřátelský. Jo, ty tady hrajou fotbal, nebo co? OK, on hraje fotbal, ten jenom čumí blbě. Tak fajn, tak jdeme na to. Použijeme synchronizovanou střelu teďka, ta se nám bude hodit. Roger, let me get in position. Tak, získej ho. Say the word, boss. Target eliminated. Kurva. Ty vole, já ho málem netrefil, že to by byl průser, ty vole. Tak, tady máme nějaký zásoby rovnou, který budeme potřebovat na upgradey. Takže to si vyzvedneme. Označ to. Tak, rovnou nějaký benzín, což je super. Je tady něco dalšího, hele, nějaký, sakra, nějaký další zásoby vidím. Jo, ty jsou tady nahoře, OK. Označ. Tak, léky. Spinkej. OK, tamhle vidím našeho... našeho cíla. jdem po něm. Počkej. Já jsem zvyklý, že C-čkem prostě stanu, jo, a tady to nefunguje, jak by mělo. Ale dokážeme ho synchronizovaně sejmout. Tak pojď. Pojď.
Tak, pojď, Šmejde. Vůbec se tady necukej, Šmejde. No, jdeme ho vyslechnout, no. Here's the deal, asshole. You answer my questions or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. Lo entiendes? Chill the fuck out, cabrón. What do you want? Amaru, where can I find him? You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you. Tak fajn. We need to get this done in a hurry. Amaru's an old man. Víme, kde se nachází. Shit, they've been working on him for a while. This tak, jsou další nepřátelé. Pošleme drona. Ještě někdo tady je někde. Ten bude v tom, ne, vevnitř. Jo, ok, kontrolem klesá dolů. Není tady. Neobjevíš to? Držte hubu. Máme? Nemáme. Ok, nevím, kde je, no. Nevadí. Já teda se přiznávám, nemám rád úplně jako stealth misi, jo, takže... Tohle můžeme udělat, jenom jednu synchronizovanou střelu. Pojďte. Dobrý, zbývá už tam poslední. A je po něm, je down, super. Ale hovno. Tak, kotě. Tam, zase dálka, ty vole. On to má dost velkou mapu, jako, což je samozřejmě dobře, jo. Ale, ty vole. Někdy to má fakt moc velkou mapu. Já bych potřeboval tu motorku. Máte motorku? Ale nemáme nějaký zásoby. Tak to označíme. Další zásoby. Fakt jako zásoby ze začátku je potřeba označovat, jo, protože jinak nám budou dost jako chybět, no. Tak, super, označeno, jsou potraviny, ne? Nebo co to je? Ne, komunikační nástroje, OK. OK, OK. Hele, já vidím motorky. Na mapě. Tady, beru. Tak, když mám teda motorku, tak se mnou jet nemůžou, což jako mi nevadí úplně. Ale víte co, je to taková ta magie, kdy prostě někam dojedete a oni najednou se tam objeví, jo. Takže tak. Ale já to vezmu možná tady, hele, ale... Normálně jako slušnej občan po silnici. Ještě se trefí teda. Hele, kde je ta silnice? Tady je. Já věděl, že ji najdu. Tak a jedem. Jedem, žádný sraní. Pěkně drifty. Koukejte na tu prdelku. Jo, to je ončo. To je to, o čem jsem mluvil, ty vole. Kurva. Dobrý. Jsme ustále, pojď. Pojď, pojď, pojď. Vycouvej to. Vycouvej to. Hele, jsme zpátky na vozovce, jo? Takhle se to dělá, rozumíš? Tak, ale tady to můžeme asi vzít s kratkou. Dobrý. Pokračujem. Ale za chviličku tam budeme, jako motorkou je to prostě prdel, jo? Tak, tady se vede silnice, půjde dolů. Dobře, dobře. Jo, ale koukejte na tu prdel, prostě, to je ončo. Pak jak ještě roztahuje, ne, čupka. Tak, jedem, jedem, nebudeme se zajímat tady o nějaký prdele. Hej, dobrý, to jsme zmákli. Samozřejmě nástroje, aha, vozidla se tady rozbíjejí, takže je trošku dobrý být jako opatrnější. Tak pojď. Tak pojď, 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 pojď. Dobrý. Ale už to tam máme jenom kousíček. Tam máme teda zachránit nějakýho, předpokládám asi toho rebela. Což si myslím, že nebude jako nějaký problém. Ono tady ze začátku je to všechno easy, jo. Všechno je lehoučký a dá se to prostě ty mise, jo. Ale pak přituhuje, že jo, pak jsou tady složitější věci. Tak, překrce. Let's go.
Chcete-li použít svoji ruční zbraň, stiskněte trojku. V rámci nenápadného přístupu se můžete skrčit stiskem Ctrl a zalehnout C-čkem. Šipka odhalení ukazuje, kdo vás momentálně zaměřuje. Jasně. Tak, kolik vás tady může být, když my ji? Tyba, tady jsou tři. Ale máme nějakou úroveň, jsme dosáhli. Tyvole, no tak jsme daleko, no, tak sorry, jako. Tam budou ještě někde, ale já si myslím, že oni ho jako zabít nemůžou, no, tak uvidíme. Tak. Máme teda trojku, jo, použít. Tyba, headshoty, jo? To mi věříte, ty vole. Getting a position. Víte co? Já na to mrdám. Good to go. Tango down. Dobré. Jako nemáme úplně všechny objevený, jsem se zdaleka, ještě jich tady bude o dost víc. Tady vím, že mě několikrát mám zabili, ale tamhle ten se blíží k nám. Dobře. Pozor. Někdo to viděl. Kurva, já jsem to povolil. Hoši, palte. Zachraňte mi prdel. Kde nás sleduje někdo? Dobře. Ještě tam může být tak jeden. Hele, tamhle to vidím. Jo, super. Dali jsme to. Bez objevení. Tak, já se budu muset zvyknout na to ovládání, protože jinak je to docela prdeli. Ale můžeš to označit. Mrkneme se asi rovnou na ty upgradey nějaký, ne? Tady ještě něco blikalo, jo. Tady jsou náboje, tak ty si rovnou vezmeme. Tak, vybereme munici. No a mrkneme se teda na to vylepšení. Tady máme teda samozřejmě naší výzbroj, ale mrkneme se tady na dovednosti. Tak, rozptyl při střelbě od pasu. Přistupil by bez míření. Já teda většinou se snažím mířit. Mám tady jeden bod. A už tady máme nějaký teda ty zásoby na ty upgradey. Jo. Tady je dron, předmět, ale padák by se mohl taky hodit. Když zase jak často budeme skákat z něčeho, že jo? V tuhle chvíli. Já si spíš dám asi fyzickou stránku a tohle s tom. A nebo výdrž? Představuje dobu, to ani ne, tohle s to si dáme. Já prostě potřebuji být odolnější. Plesk. Paráda. Tak, a jdem si pro něj. Je tady zavřený v kleci, jak jinak. Držu hůl. Tak pojď. Tak, já budu potřebovat nějaký vozidlo. A tady je vrtulník. Vezmeme vrtulník, bude prdel. Oni tady často mývají protiletadlový miny, nebo ne miny, víte co, že prostě po vás střílí. Tak, kam se musíme dostat tamhle, jo. Shift se přidává, kontrol se ubírá, V, S, jasný, podržení V se lítá bokem doleva a D zase doprava. Co, Včko? Píš Ačko, ne, tam mělo být. No jasně. Hele, asi bych to zvednul, ne? Trošku, co? Vrtulníkem tam budeme za chviličku, si myslím. Tak pojď. Lepší než to tady jet, jako 2,5 kiláku. A to bylo vzdušnou čerou, jo? Takže kukví, jak daleko by to bylo autem. Ale tady nějaký nepřítel. Já nemůžu střílet z toho, což je docela jako nevýhoda. Takže doufám, že po nás nic nepůjde, jinak jsme v prdeli, vole, jestli nás něco schodí dolů. Hele, počkej, kontrolem se jde dole. Důle, jasně. OK, tady v cajku. Odevzdáme tady to šulínka. Tak pojď, hele, tady se určitě dá přistát. Jsme tu, tady docela fofr. Vrtulníkem. Tak. Super. Vystupujem. Hey, potáhni.
Asi ho bolí bříško, asi má průjem. Tak, co tady? Vezmeme si ten jeden náboj, co jsme vyplejtvali. Are you hurt? Santa Blanca is not the most gracious of hosts. These Aucas, these demons, they had questioning me. Let us say, their talk of love was enough to make me vomit. But their methods were not... Were their names Yuri and Polito? Si, Yuri and Polito. These are the fucks that tortured Ricky Sandoval while Suenio questioned him. I want them bad. We only saw run-of-the-mill Sicarios when we freed Amaru. But I haven't seen Yuri and Polito in at least 3 days, maybe four. I don't know where they are now. We need more intel. We'll search every village and camp until we find something. Somebody's gotta know something. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes. We'll turn over every rock. Miluju naši hlavní postavu, za kterou hrajeme, protože je to prostě prdel. Co máme tady? Heads up. Bowman's file on Yuri and Polito is coming through. Něco jsme tam našli asi. OK, miluju tuhle tu babu, protože prostě víte co, je to, je to anděl, je nádherná, ale prostě ďábel v těle prostě se nezapře, jo. Tak, máme tady, hele. Zbraně se ve výbavě můžete měnit na stránce výstroj. Každá zbraň se vyznačuje vlastními statistikami a možnostmi individualizace. Podívejte se u speciální zbraní, co vede k jejich odemčení. Není zde možnost úprav. OK. Na to teďka serem. Tak. Podíváme se ale na tu mapu přece jenom. A mrkneme se. Tady máme nějaký úkol vedlejšák. Komunikační nástroje. Zastavte konvoj. Tak jo, hele, jdeme ho zastavit. A budeme končit epizodu. Hele, já bych si vzal motorku, ale já potřebuju je. Tak sedejte, chlapci, sedejte. Čup, čup, čup. Tak. Tady čo, zavři to, ergot, dveře, které se odebírají do boku. To je prdel. Tak, trošku jsme rozbili zeď, ale to nám nevadí. Dobrý, vytoč to, kurva, ono to netočí skoro, vole. Dobrý, ale už budeme na hlavní silnici, takže tam je to pohoda. Koukám, že jsou tady i nějaký nepřátelé. Mě nás netrápí, na ně serem. Hele, jako bylo by tady lepší, kdybychom to našli auto s kulometem, ale to se nám asi nepodaří. Tak, na mapě můžete vidět fialovou část, a to je právě Unidad, což je hlídka vlastně, jako dal by se říct, policajti tady toho ostrova, což jako nám nevadí, dáme jim na prdel i tak, že jo, ale s nima už je to horší, no, ty bývají líp vyzbrojený, bývají obrněný trošku a tak. Palte. Tyba, to nevím, co tohle z toho auto vydrží, ty vole. Ty vole, dáme to. Pojď. Ty vole, už se nám z toho hulí, Joši. To je v prdeli. Pojď, palto, dělej. Ale my jsme se zbavili toho jednoho auta. Že by. Pojď. Dělej. Tak, a jdeme. Kurva, já ho netrefil. Označíme zásoby rovnou, ať o ně nepřijdeme. 5000 komunikačních nástrojů, úplně bomba. Ty vole, co to je? Pěkně. Dobře, zásah. Další. Sniper, kde je sniper? Ty vole, tam je, tam na baráku, OK. Ty vole, co? Já myslím, že jsem ho zabil, toho sráče. Tak pojď. Halo? Pěkně. Tak, a teďka nám jde. Ty vole. Sniper!
grenade, move. Granát po mě chce házet ten sráč. Tak je po něm. A teďka musíme sejmout to zasraného snajpera. Fajn, dobře, snajper se nechce dát. Takže my jim to vysvětlíme jinak. Ne. Ty vole. Cover, get to cover. Sniper, down, down. Hele, já mám prej ustoupit, jo, nebo chcípnu. Dobrý. Dobrý, dobrý. Tady bude určitě nějaký sráč ještě. Chyba támhlec, dobrý. Tak, super. Hej, ty vole, já ho sejmul. Ale po mně střílí někdo z mých, to je blbost, ne? Tak, začíná to tady být žhavý. Kde je ten sráč, co po mně pálí? Někde tamhle je nepřítel, už není. Tak jdeme. Jdeme, jsme přece jenom ghosti, vole. Teď musíme něco přežít. Tak, teď se mu tady zahlíd. Rebel. Kriple. Tyve, co to máš na sobě, vole, to jsou vlasy. Pozor. Ty vole. Kurva. Já vám dám, ty vole. Tady myslím, že je taky nějaký úkol. A to sice jim vystřílet celý to kasino. To je docela prdel. Hajzle. Bowman, we just arrived in Agua Verde. Welcome to Narco Paradise. Agua Verde used to be a national park, but Santa Blanca turned it into a place to wine and dine VIPs, run by this narco junior called Carzita. He brings politicians, judges, and CEOs there for relaxation and cartel-sponsored debauchery. What's the play? We need to know who Sueño's making deals with. Carzita must have a guest list somewhere. You get him, you get the names. Understood. We're on it. Casino up ahead. Remember, just demo and destruction. We don't need to drop bodies to trash this place. Let's tear the roof off this motherfucker. We got some intel from Bowman on our boy Carzita. Wait. Ah, kurva. Jako pálí to dobře, ale já myslím, že budu mít dvě ty SMGčka, no, což bohužel nevyšlo. Hej, kde se tady vzali? Tady teďka nikdo nebyl. Tady musí být nějaký zasraný tunel až do Číny, nebo co? Tak. OK, OK. Dělej, přebíjej. Ježíš, to byl civilista. Sorry, vole. OK, OK, tady to vypadá žavý, dámy a páni. Každopádně, já si vrátím zpátky svoji pistoli, protože i když, no, ten sapík bych si mohl nechat. No, upravit, můžu si na něj dát to. Máme na něm tlumič, nebo ne? Ještě zásobník, pulzní hlaveň. Tohle pistole, ne, SMGčko. Divný. No, každopádně, dámy a pánové, tady to zakončíme. Takže já doufám, že první pilotní díl se vám líbil. Docela žhavej, bych řekl. Sakra, on je zase na někdo za mnou, nebo co? Není, dobrý. Co? Dělej, dobrý. A tady bych to zakončil, já doufám teda, že ten pilotní díl se vám líbil. Byla tady nějaká akce, sice úplně na začátku bylo dlouhý úvodní video, ale ta akce prostě tu byla a bylo tady toho celkem dost. Teďka na konci, protože jsme museli vystřílet kasino. Ne, nemuseli, ale prostě jsem chtěl. Každopádně, díky moc za podporu toho prvního dílu, určitě vám děkuju, protože věřím, že ta podpora tady bude. Věřím, doufám, určitě. Díky moc, mějte se krásně a u dalšího dílu z Ghost Recon Wildlands se na vás budu těšit. Tak, no vidíte to, už je tady ta mise, o které jsem mluvil. Hele, tady je dovednostní bod, takže já si dojdu sebrat ještě v tomto díle. Nomad, I've got Pacatori on the line. Sounds like he needs our help. Uhni. Máme.
Máme. No, a ještě jsem chtěl něco dodat. Jo, ještě jsem chtěl dodat to, určitě mrkněte do popisku videa, protože tam máte shrnuto všechno důležité, co by vás eventuálně mohlo zajímat. Já teda nechám kecat. No a děkuju vám teda za tu zlání, mějte se krásně a u dalšího videa zase ahoj, čau a nazdar.